Takže dobrý večer do Plzně, nebo v Plzni, já jsem za váma dneska přijela z Brna. A moje jméno teda Jana Leitnerová a jsem součástí týmu Hate Free Culture, možná tuhletu iniciativu znáte, možná ne. Tak, možná se nejdřív zeptám vás a klidně na mě zařvěte, co se vám vybaví, když se řekne hoax? Klidně povídejte. A když jsem se na to třeba zeptala svojí babičky, vysvětlila se mi to, tak ona říká, no a třeba ten nejrozšířenější hoax není to, že existuje Ježíšek? Je to prostě nějaká falešná pravda, je to mystifikace, je to novinářská kachna. Je to prostě něco, co lidé šíří a chtějí, aby tomu ostatní uvěřili. Mají proto různé motivace. A co je to konkrétně? Vezmete jakoukoliv informaci, trošičku ji předěláte k obrazu svému, dáte tam špetku lži, a ono v tom informačním marastu, který dneska je, protože vemte si, kolik denně přijímáte informací, je čím dál těžší rozlišit, co vlastně za informace přijímáte, které jsou pravdivé a hlavně spousta lidí má problém s tím si je ověřovat. No a ty novinářské kachny jako nikdy nechodí sami. Je to docela jako pravidelný jev, že se objeví ze zahraničního zdroje zaručená informace v posledních měsících třeba o migrantech a muslimech, a ty české weby to prostě přezdílí. A vy najednou vidíte všude na všech zpravodajských serverech tu zarečenou informaci a myslíte si, že to je pravda. No ale tuhletu mystifikaci třeba my v Hate Free Culture se snažíme vyvracet, takže vyvracíme hoaxy a dbáme na to, aby ti, kteří to šíří, tak aby si upravili, že šlo o hoax. Jako splest se může každý, i novináři, i blogeři, prostě všichni jsme jenom lidé a lidé dělají chyby. Důležité ale je vědět, že ta chyba se dá napravit. A jak takový hoax vzniká? Dneska asi úplně všichni, anebo možná ne všichni tady, ale většina lidí prostě umí nějakým způsobem vytvořit koláž z fotky. Umí ve Photoshopu úplně jednoduše vytvořit z fotky něco úplně jiného. A běžně se to děje. A na rozdíl od toho, jako spousta lidí neumí ověřovat informace a neumí pracovat se zdroji. Tohle to je typický příklad. Prostě vezmete si z fotobanky jakoukoliv fotku, vyříznete si část, kde není vidět vodoznak nebo logotyp a použijete ji pro něco jiného. Takže potom úplně jednoduše z fotky, která třeba přináší nějakou reklamu, uděláte nějaký hrozivý příběh. A co se týče textu u hoaxů, často se využívá reverzní psychologie, možná to znáte. Neuvěříte, co se stalo, neklikejte, je to drsné. A stejně tak se využívá nějaká jako šokující informace, fantastický titulek. Na tomhle tom vlastně ty hoaxy přežívají. No a co je ještě důležité, tak je to nějaké jako šíření pravdy. Zaručená pravda, tohle vám nikdo neřekl. Hoax uděláte vlastně vy kdokoliv během pár minut. Prostě si vezmete jakoukoliv fotku z internetu a je vám třeba často i jedno, jestli je free nebo ne. A něco k tomu napíšete. Prostě přidáte tam datum nějaký neurčitý zdroj a dáte to sdílet. A jak se to šíří? Tohle to je typický příklad, šeptanda. Říká se tomu word of mouth neboli vom efekt. Je to viralita. Člověk něco zjistí a chce to předat dál. Dost často si třeba ani neověří, že to nemusí být pravda a jako proč se to vlastně sdílí, jaká motivace k tomu je. Stačí vzít telefon a budete první, kdo něco nasdílí. Dneska na jeden klik pošlete ten hoax, ale třeba i jakoukoliv jinou informaci stovkám, tisícům, mnohdy i deseti tisícům lidí. Takže ty informační technologie, vůbec jako moderní technika, to šíření hoaxů strašně podporuje. Ale dá se proti tomu bojovat a můžete bojovat i vy. Nenechte se jen tak nalákat na to, že máte něco šířit a sdílet. Nedávno jsme objevili jako super video, které má takové to motto přemýšlej, než sdílíš. Takže opravdu, než něco nasdílíte a opakujte to všem dokola, nejdřív si to ověřte. Proč hoaxy vznikají? První motivace, ač to možná jako mnohé překvapí, jsou peníze. Spousta těch hoaxů vás odvede na web, který žije reklamou. Takže vy tam potřebujete, nebo ti provozovatele tam potřebují dostat co největší publikum. A to tam přijde, zvyšuje návštěvnost, takže ti inzerenti platí víc a víc. A další motivace je nějaké šíření paniky. Protože když rozšíříte paniku a lidi mají strach, tak jsou potom lehce ovlivnitelní a dá se s nimi lépe manipulovat. Najednou je to dobové šílenství, prostě hrnou se tady na nás stovky imigrantů, je tady nebezpečí. No a ti, kteří vlastně ty hoaxy vytváří, tak jak často k tomu vede i nějaká politická motivace. Protože oni potom přijdou s tím, že mají to řešení tady těch problémů. Oni jsou ti vítězové, protože jenom ten vítěz potom může rozhodovat o té mase lidí. Takže hoaxy vlastně můžou i za to, jakým způsobem ta společnost potom uvažuje u různých politických rozhodnutích.
dneska nejrozšířenější a nejvíce časté hoaxy. Jsou prostě jako šíření proti určité skupině lidí. Muslimové, imigranti, celkově prostě uprchlíci. Nesmíme zapomenout ani na Romy. Hodně se šířily hoaxy okolo tématu inkluze. Jsou to gejové, jsou to lesby, ale do téhleté jakékoliv skupiny se můžete dostat i vy. No a hoaxy se šíří i kvůli vtipu a recesi. Tady je trošičku problém, že i když to ten člověk, který ten hoax jen tak ze srandy vytvoří, tak často jako nedomyslí, že spousta lidí si neuvědomí, že to je legrace a šíří to dál a myslí to zcela vážně. Typicky jsou to vtipky na chemtrails a podobně. Možná jste je našli. Tohle je jako jeden z nejznámějších hoaxů poslední doby. Prostě typicky. Jako nestalo se to, ale mohlo se to stát. To je jako typický argument všech, co tohleto sdíleli, i po zjištění, že je to hoax, prostě Jan Werich tohle neřekl. Někdo vzal text, dal to k jeho fotce, něco tam doplnil. Další hoax. Tenhle ten se šířil jakoby podpora pro nějakou skupinu lidí s hashtagem motorkýny, že prý to byla podpora francouzských motorkářů pro ty ženy, které se jako nesměly najednou koupat v burkinách. Ne, ta fotka je 3 roky stará a naletěla na to spousta lidí. Další věc, prostě existují typicky hoaxy, které jako z logiky věci nemůžou být pravda. Jako tohle to se šířilo, ale mohl jako Tomáš Garrigue Masaryk něco takového říct, jako byl vůbec internet, když žil Masaryk? No nebyl, ale spousta lidí zase jako šířila to úplně nesmyslně. A jako další hoax, a to možná, nevím, jestli to budete pamatovat, je to asi 4 nebo 5 let zpátky, bude se platit za houby, který vy někde najdete v lese. Musíte přijít na obecní úřad, zvážit je. Tohle to vypustil člověk prostě na blogu a zase byla se obrovská panika, lidi začali nadávat. To jsou zase výmysly, to jsou zase zákony. Stačilo vám 30 vteřin na to, abyste si tohle to ověřili. Jak? Používejte Google. Prostě UTG, můžete si tam dodat i to F. Tohle to je jako nejčastější rada, kterou já dávám. Prostě vyhledávejte z více na sobě nezávislých zdrojů. Tohle to je jakoby cesty, jak proti těm hoaxům můžete bojovat. A když je tam obrázek, zase, používejte Google. Google na to má i speciální jakoby věc, že vy tam ten obrázek buď můžete nahrát přímo z počítače, nebo tam vložíte zdroj jakoby URL. No a Google vám najednou vyjede, v jaké spojitosti se ten obrázek objevil, takže stačilo ty motorkýny zadat a vyjeli vám tam prostě fotky z roku 2011. No taky můžete přijít na náš web hatefree.cz, kde máme rubriku přímo o hoaxech, je jich tam několik desítek, jsou to ty nejznámější hoaxy, které se za poslední roky objevovaly, vždycky jednou za čas, třeba před Vánoci se vytáhne něco o vánočním stromu a vánočním osvětlení, a takže určitě se tam můžete podívat, projít si to a hlavně jakoby používat to, že někdo ty hoaxy už vyvrací. Máme tam taky takzvaný hejtomat. Něco jste někde slyšeli, někdo vám řekl, tohle to mi řekla, je to zaručeně pravda. Pošlete nám to, my to ověříme a můžete to zase poslat dál, bojovat vůbec proti tomu, aby se ty hoaxy nešířily. Protože jako jsme to právě my všichni, kteří jako se snažíme ty hoaxy ověřovat a snažíme šířit opravdu pravdu. Tak tady máte i 9 tipů, jak proti tomu bojovat, jak ověřovat. Není to vůbec nic jednoduchého. A na druhou stranu jako stojí to za to, protože je lepší vždycky šířit pravdu a šířit lásku. Takže já vám děkuju za pozornost a přeji vám příjemné ověřování.